Radka přírodní. Originální chuť z nového vrtu. Příznivé zastoupení sodíku, hořčíku a hydrogen uhličitanové složky prospívá dobrému trávení a tím našemu zdraví. Poděbradka. Dobré trávení, více chuti do života. Svůdnou chuť pomerančů pronásleduje hořkost fernetu. Nový Fernet Stock Orange. První fernet, který chutná dvakrát. Mnoho štěstí a úspěchů v novém roce vám přeje Jihočeská energetika, váš každodenní partner. Užij si kouzel Pána prstenů. Loga, MMSky a vyzváněcí melodie od Eurotelu na pánprstenů.mobilgo.cz. Vždy, když se den chýlí ke konci, tak ty se rozzáříš. Díky tobě vzplane moje srdce. Ty můj vytoužený okamžiku. Svádíš mě svými tisíci perličkami. Jak šumíš, jak se třpitíš, jakou máš jiskru. Krušovice, koruna mého srdce. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak budete slavit Silvestra? Nož normálně, jako vždy. Tele speciál už za chvíli. Komisaři, stala se hrozná věc. Chci zpátky svého syna. Z únosci se Turbo mazlit nebude. Co je? Mami! Turbo je to nejvzácnější, co má. Zvyšují požadavky. Za to spáníčkem se ale smí mazlit jen on. Ve čtvrtek večer na Nově. Hned začátkem roku zatopíme tomu nejvyššímu. Vyjednal pro vstup do Evropské unie ty nejlepší podmínky premiér Vladimír Špidla. Jak si poradí vláda s rekordním schodkem státního rozpočtu? Proč si nepřeje Zemana na hrad? Ve čtvrtek v kotli na Nově. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak budete slavit Silvestra? Nož normálně, jako vždy. Tele speciál už za okamžik. To nejlepší z nejlepšího na Silvestra 2002. Vy jste vybírali scénky, zpěváky, zpěvačky, herce, herečky a byli jste to vy, kteří si vybrali i nás dva jako průvodce celým večerem. Zahoďte s kalendářem i všechny starosti. Poslední hodiny a minuty letošního roku vyplní vaše splněná přání. Všichni jsme se jistě na poslední den v roce těšili, akorát paní Bubilková je od rána nesvá. Já bych mu dala. Přiveďte obžalovaného. Čekají vás nejúspěšnější scénky. Já myslím, že Silvestr začíná, že hned nemusí být tak velká sranda. Nejoblíbenější osobnosti. Chlapcům polichotil, co? I nejžádanější písničky. Piju sám. S Miloslavem Šimkem a Zuzanou Bubílkovou se těšte na dokonalou jízdu. A já tohle zapotřebím. Rozhodně ne. Pane Šilko, to není pravda. Co stojí permanentka? Poslední večer v roce přesně podle vašich představ. To je veřejná poprava. Silvestr 2002. No tak si tak pokecali. Od 19 hodin na Nově. Litovat můžete jen toho, co jste neudělali. Nelitujete toho teď. Škoda by bylo nevyhrát. Chcete být milionářem? Volejte na číslo 906 500 900 a nebudete litovat. Hlasujte v divácké anketě ANO 2002. Letos poprvé prostřednictvím zpráv SMS. Hlasovat můžete ve třech kategoriích. Nejoblíbenější muž, žena a pořad Novy.
Informace najdete také na internetových stránkách ano.nova.cz, na teletextu TV Nova strana 190 nebo v časopise ANO. Slavnostní vyhlášení vítězů proběhne 25. ledna na Nově. Vy už jste tady, tak pojďte nahoru. Zase ta skvrna, přitom jsem to už párkrát prala. Co to dělám? Je nejvyšší čas přejít na jiný prací prášek. Je tu nový, obohacený Ariel Liquid. Zatímco gel může zůstat na povrchu skvrny, Ariel pronikne hluboko do vlákna a do skvrny se vsákne. Nepřekonatelně odstraní mastné skvrny od jídla. Vidíte na mě? Ano, teď už perfektně. Ariel. Jednoduše čistoskoucí prádlo. Musíte všem říkat, kolik jste vyhráli ve sportce. Pro následuje hořkost fernetu. Nový fernet Stock Orange. První fernet, který chutná dvakrát. Potřebujete víc času? Pořiďte si Oscartu ze speciální edice a budete ho mít dost. Po páté minutě totiž voláte zdarma. Volejte ihned Oscar Kontakt. Užij si kouzel Pána prstenů. Loga, MMSky a vyzváněcí melodie od Eurotelu na pánprstenů.mobilgo.cz. Vydejte se na cestu, na které vás ochrání živá voda. Každý den, v každém okamžiku. Královna mezi vodami, Koruní. Karlovarská kyselka s vyváženým složením minerálů a lahodnou chutí je spolehlivým ochráncem na vaší cestě. Koruní, královna minerálních vod. My friends call me Jinx. My friends call me James Bond. Žít naplno dnes a zemřít někdy jindy. Pierce Brosnan, Halle Berry. It's like we're going down together. Not yet. Dnes neumírej. Hele, pověs mi na něj ještě něco. Ale co, viď? To máš jedno co. Tu šálu od tety. Ta je fakt úžasná. Ty hodiny po babičce. Kukačky bez kukačky. A ještě něco mi pověs. No, to jsem zvědavý. Co náš kocou? No jo, Bertík. Pověs taky něco tetě ze zvolena. Pověste si toho co nejvíc. V prosinci je každá čtvrtá minuta volání zdarma. Český Telekom. Víc než jen slova. Halo? Halo, teto? To má chuť. Šílená čtyřka ze South Parku.
stavu? Zabili Kennyho. Co si to říkal? Řekl slovo na P. Ještě něco horšího. Už za chvíli. Kamera prvé. Nezmeškejte, znovu otevíráme. Vítejte v nejlepší hospodě. On si z naší hospody dělá veřejný záchodek. To je u něho lopata. Přisedněte na kus řeči a pozor, ať se do ničeho nenamočíte. U nás je totiž dost rušno. Nic takového. Nemáte zdravotní průkaz. Tak vás budu žalovat. Nejlepší hospoda se těší na vaši první návštěvu ve středu 8. ledna ve 20 hodin na Nově. Ať slouží. K dokonalosti vám chybí už jen krůček. To je dobrá zpráva i pro manželku. Uděláte tím radost svým blížním. Chcete být milionářem? Volejte na číslo 906 500 900.